Tak mým úkolem je tady chvilku povyprávět o Metacentru. Já nemusím vyprávět nějaký obecný úvod, protože to jste měli slyšet včera a mám tady akorát kratičké shrnutí pro ty, co tady náhodou včera nebyli. Metacentrum je distribuovaná infrastruktura, představujte si to jako klastry rozprostřené po republice, spojené do nějakého jednotného celku, který se tváří jako jeden počítač, klaster, na kterém ty uživatelé můžou pracovat dohromady. V tuhle chvíli si můžete představit, že je to něco jako 18 000 CPU jader, když se bavíme o těch jádrech, které vidí standardní uživatelé v té MetaVio, v té skupině, ve které vy většinou počítáte. Když bychom připočítali i další uzly, které jsou dedikované pro nějaký, zejména pro LHC výpočty a podobně, tak jsme někde na 22 000 uzlech. Ta infrastruktura je koordinovaná CESnetem, ale poskytovatelé jsou tam jednak dva infrastrukturní, to je CESnet a CERIT, a netriviální částka nebo netriviální číslo z těch kapacit už je poskytovaný vlastně uživatelskými skupinami, s kterými my se bavíme a snažíme se zaintegrovat. Když si to představíte, tak z těch 18 000 CESnet má v tuhle chvíli asi 7 000, CERIT asi 6 000 a nějaké drobné, zbytek už je opravdu velká infrastruktura Elixiru a fyzikální ústav a další menší instalace, které tam jsou. A to, co, o čem bych tady chviličku aspoň vyprávěl, jsou vlastně nějaké novinky. Tím, že my to máme tak, že máme ty jednotlivé klastry, tak my vlastně každý rok obnovujeme část, představujte si tak čtvrtinu těch klastrů. Tak jak nám prostě přichází další peníze, tak vyhazujeme ty nejstarší klastry, místo nich kupujeme nové. Můžete si představit, že ty klastry mají plus minus 4letou životnost, takže každý rok obměňujeme čtvrtinu, trošičku rostem. Tady je vypsané, co jsme obnovovali v loňském roce, takže zase pro vaši informaci bavíme se o tom, že obnovujeme standardně jeden, dva klastry na CESnetu a na CERITu. Když si to sečtete, ty 60 nějaké drobné, tak se dostanete k číslu, protože jsem tam ani nezapočítal všechno. Tady začne být trošku srovnatelné s tím, alespoň s tím malým klastrem ostravským, a to je jenom, co se obnovilo v loňském roce, takže to tlačíme takhle před sebou. S tím, že my samozřejmě jsme měli v plánu v loňském roce víc šlápnout do těch GPU karet, slyšeli jste dopoledne o licenční politice NVIDIA, která nás kapičku zastavila, takže jsme to přibrzdili a většina z toho se uděje až v tomhle roce, protože se tady o tom několikrát mluvil, tak jsem to tam vypsal, dobíhají nám stále ty K40-kové stroje, na kterých máme jako ten základní velký klaster, máme nějaké ty herní karty, které jsou tam ale v poměrně malé množství, protože jsme se jich zatím se jich stále bojíme jich nakoupit nějaké větší množství. A ve spolupráci s různými uživatelskými skupinami jsme zkoušeli a dali jsme jim k dispozici pár pestovek, máme i tu kartu tu NVIDIA V a podobně, ale to jsou opravdu karty, které se dají dodat jako dvě karty na instituci v České republice a podobně. Takže je to spíš v tuhle chvíli na otestování. Co nám z toho vyšlo, jsou opravdu ty NVIDIA T4 karty, takže pokud nám vyjde rozumně výběrové řízení v tomhle roce, tak bychom měli mít netriviální klastr. Odhad podle toho, co známe, ty ceny by mohly být 40 uzlů klastru, ve kterém budou vždycky dvě T4 karty nebo nějaký ekvivalent podle toho, jak nám dopadne to výběrové řízení. Takže to je jedna věc, takhle obnovujeme hardware. Já jsem vlastně nikde tady nemluvil o úložné kapacitě. Bavíme se o něčem jako o 5 petabajtech úložné kapacity pro ta data, která se na zpracování, určená na zpracování, nic archivního, žádné dlouhodobé úložiště. To je část, kterou nám pokrývají datová úložiště, o kterých tady David bude mluvit za chvilku. Mám tu prezentaci jednodušší v tom, že jsme si dvě asi nejzajímavější části nebo takové oblasti, ve kterých jsme se nejdál posunuli, vysunuli do dalších prezentací. Takže to, v čem jsme se dost posunuli, je nová instalace metacentrového cloudu. O tom budeme mluvit za chvilku Boris. A odpoledne ještě máme přednášku o tom, jak používáme systém Perun nejenom na národní úrovni pro tu národní infrastrukturu, ale i pro Elixir a AI. Plány, to jste slyšeli, einfra.cz, www projekt, ve kterém jsme společně a teď ho zrovna připravujeme. To, co pro vás může být zajímavé, je, že stejně jako dosud plánujeme jakýsi mix high throughput uzlů, to je nějaké tenké uzly, dva procesory ve sdílené paměti, co nejvíc za nějakou slušnou cenu, SMP servery s velkou pamětí a ty GPU uzly. A
My se samozřejmě řídíme ten poměr, kolik kupujeme těch jednotlivých uzlů, řídíme tím, jaký je zájem. My to vidíme, že z ročních accountingů, žádostí o ty, kam ty úlohy směřují a podobně, ale proč to tady říkám, teď máte možnost se s námi pobavit a zkusit nám říct, že vám, vaší skupině ta skladba nevyhovuje, něco vám chybí, nebo podle vašeho pocitu bychom měli přitlačit na jednu nebo na druhou stranu a proč. Protože teď si začínáme psát ty plány, oni samozřejmě budou trošičku obecné, abychom pak jako měli nějakou volnost, ale pokud bychom měli nějak výrazně změnit poměr high throughput SMP uzlu, tak bychom to jako museli vidět teď a jsme budeme rádi za nějaké, podobné, nějaké vstupy od vás. Podobně jsme na tom v projektu Elixirovém, kde Cessnet a Cerit jsou zase partneři, technologiční partneři v tom projektu a staráme se tam o to IT. Tam probíhá víceméně stejné sbírání požadavků na úrovni Elixiru s tím, že potom za ty IT, za ty klastry a úložiště odpovídá Cessnet a Cerit. A zase pokud patříte do nějaké skupiny, která se hlásí k Elixiru, teď je ta správná chvilka říct svým Elixirovým zástupcům nebo mně, a to pak když tak předám, co vlastně byste potřebovali z elixírových zdrojů, protože ty jsou zapojené metacentru, předpokládá se, že to takhle dál bude, jsou rozumně dedikované pro tu elixírovou skupinu, ale máme možnost se o tom pobavit i tady, když se máme šanci potkat. A v rámci těch www projektů se v tuhle chvíli snažíme se dostat i kousek dál v té koordinaci mezi těmi velkými infrastrukturami a jejich projekty, které si pořizují IT, část, klastry, úložiště a podobně, tak abychom se lépe doplnili a koordinovali. Pěkný příklad jsou teďka velké infrastruktury, které jsou ukotvené na UMG, ale představujte si life science infrastruktury, open screen, bioimaging a podobně, se kterými se snažíme v tuhle chvíli dohodnout na tom, jak vlastně postavit případnou nějakou IT část, řekněme společně. Tím, že my tam můžeme dát nějakou naši obecnější část, nějaký obecnější klaster, doplní se to klastry úložišti, které jsou specializované pro tu konkrétní velkou infrastrukturu nebo skupinu, obalí se to něčím dalším a může z toho vzniknout poměrně pěkné centrum. A to je samozřejmě náš zájem, mít několik takových center po České republice zaintegrovaných do nějakého většího celku. Takže zase to je spíš příklad a když by se objevila ještě nějaká další skupina, s kterou bychom se takhle mohli synchronizovat, tak budeme jenom rádi. Podobné sbírání v tuto chvíli požadavků a rozmýšlení, co vlastně bude běžet dál, běží i po oblasti těch datových úložišť a sítí, ale to jste slyšeli tady na konferenci. Já o tom víc mluvit nebudu. Kdybyste náhodou potřebovali kontakt, tak si řekněte. Tady jenom pár grafiků o využití, abyste měli vůbec představu, co se vlastně u nás děje a počítá. Valná většina našich úloh je stále dávkových úloh, to jsou jako tahle čísla, kde vidíte, že tam se bavíme o milionech úloh za rok, zatímco v těch cloudových strojích nebo v těch cloudech jsme o řády níž, ale roste nám to a když se podíváte na ten poměr těch zdrojů, tak je to, není to tak špatné, protože je potřeba si uvědomit, že celý tí zdroje, které jsou normálně vidět tady jako procesory nebo propočítaný čas, jsou zároveň v cloudu. Oni jsou tak, že v tom cloudovým prostředím spravujeme ty výpočetní uzly a ty jsou vidět přes ten dávkový systém v případě potřeby, že je potřeba na nich spustit nějakou opravdu nativní cloudový virtuální stroj nebo něco, tak jsou pak by byly vyúčtovány tady, takže je to sdílené, ale můžete si představit, že když bychom to chtěli takhle počítat, tak polovina naší kapacity je už tuhle chvíli dostupná i přes cloudové rozhraní. Ne, že by to uživatelé používali tu polovinu kapacity přes cloudové rozhraní, opravdu zase 80% z toho je využito pro dávkové systémy, ale ten prostor tady je a ve chvíli, kdyby uživatelské komunity nás do téhle cesty tlačili, víme kam jít a jak to udělat. Jedna tabulka, která ukazuje nárůsty jak nějakých propočítaných časů, tak procesorů, včetně uživatelů. Tam
my máme politiku, že se u nás účty obnovují každý rok, takže každý rok vás požádáme o, teď to právě proběhlo, protože to vždycky na přelomu roku, vás požádáme o nějakou krátkou zprávu, co jste vlastně u nás dělali, jestli chcete pokračovat dál, a na základě toho nám vždycky zase nějací uživatelé odejdou a nějací noví přibydou. Část toho je opravdu, že někdo přestal počítat a začal počítat. Poměrně velká část toho jsou samozřejmě studenti, postgraduální studenti, a kteří naskakují a zase vypadávají, tak jak skončili. Ne, že by ta fluktuace byla až tak velká. A tohle nechám většinu z toho na profesora Matysku, že jsme se domluvali, že o té life science pak promluví daleko víc on. Co bych tady jako řekl asi posledního ve spolu. My samozřejmě to, co nás tlačí do nějakých nových věcí, to, co nás inspiruje k nějakým novým službám, je spolupráce s uživatelskými komunitami, kterým nevyhovuje to, co máme, a snaží se dělat něco nového nebo požadovat po nás něco nového. Life science je jedna dlouhá oblast, o té jsme mluvili a mluvit budeme. Co bych tady jenom rád ukázal, je ještě klaster Foton a NOSK, což je klaster Foton a Neutron S3 projektů přes Evropu. Oni ty S3 projekty jsou zase ještě, použili také slovo, klastrované, spojené dohromady, tam, kde to má nějakou společnou vědeckou oblast a podobně, takže je klaster Life Science a je právě klaster Foton a Neutron. A kde my jsme jako third party partner, a co v tuhle chvíli je pro nás zajímavé, je, že tyhle skupiny se víceméně shodují v tom, že jejich výpočetní prostředí, zase jsou klastry a OpenStack a podobně, ale to, v čem ty komunity pracují a chtějí žít, je Jupyter Notebook a Jupyter Hub, který dokáže spouštět ty notebooky přes klastr a podobně. Takže to je věc, kterou už říkáme rovnou teď, s touhle skupinou budeme na tom spolupracovat a ta nás bude tlačit do toho, abychom takovéhle prostředí provozovali u nás, a tudíž pak jako budeme automaticky nabízet i jako na národní úrovni, protože už to, my jsme se to naučili už v EGI, ale tady bude poměrně velký tlak, abychom to opravdu provozovali. Takže pokud někdo má zájem a ví, jak se tyhle ty věci používají, tak se ozvěte, měli bychom mít pro vás nějaké dobré zprávy, že to bude fungovat i u nás. A to je všechno a dám prostor dalším.